Povodí Vltavy pořídilo 50 metrů norných stěn, jsou to takzvané těžké norné stěny, nafukovací, a když jsme je pořizovali, tak jsme konzultovali s Hasičským záchranným sborem Středočeského kraje, zejména s územním pracovištěm Příbram, které má svoji územní působnost v lokalitách vodní nádrže Orlík, Kamíka, částečně na Slapech. A účelem těchto norných stěn je to, aby jsme mohli využít synergického efektu jejich norných stěn a našich a využívat je při odstraňování havárií na vodních tocích, zejména teda na těchto vodních dílech. Pointa je v tom, že musely být pořízeny takové norné stěny, aby byly kompatibilní s těma, které již se používají, takže nyní je možné vytvořit nornou stěnu o délce až 215 metrů, čili dochází k prodloužení o 50 metrů a může tak dojít přehrazení například celé šířky Slapské nádrže, Orlické nádrže i Kamícké nádrže v těch stěžejních vybraných profilech. Vidíme norné stěny, těžkou nornou stěnu REO 710. Je to prostředek, který slouží k zachycení nebezpečných látek nepolárního charakteru, které plujou na hladině a nejsou misitelné s vodou, typicky benzíny, oleje. Tenhle ten prostředek slouží k tomu, aby jsme zachytili na hladině hasiči typicky a použili potom při použití sorbentu jsme byli schopni tyhle ty nebezpečné látky potom absorbovat a v podstatě jímat a odvést tak, aby vodní cesta v případě toho, že vznikla na ní jakákoliv havárie a vedlo, tahle ta havárie vedla k poškození životního prostředí, tak aby to poškození životního prostředí bylo co nejmenší.